určitě mnohý. Ale medvědi tu nechaj tak, jak je. Já se ti pomazuji. Počkaj. Mám ti to otevřít? Počkej, já si to otevřu sám, nemusíš nic, podrží to mě někdo. Toto. Počkej, já tady mám nožík ještě na to. Burda, začíná mě strach. Neboj se, neboj, to nebolí. Ne, hned. A nějaká uspávačka by nebyla? Počkej, takže já to musím první, jako abys to dostal ven. Počkej. A? A? Počkej, teď máš jakési knoflíčky, no nebo co? Jej, no to ne je zas tak. Ukáž. Jo! Počkej, já to naříznu. Počkaj, krve. No. Už to teče, svíka. Dobré, počkaj. Počkej, to není všecko. Už je to hotové, dobré to. Ještě toto, počkej. Já to musím ven, to se zacelí pak a... Dobré. Už jsem jasná. Je to dobré. Už jsem hotová.